Vítejte u dílu 5 věcí, které nedělat, když procházíte laserem. První věc. Ujistěte se, že víte, co je to laser. To může... Druhá věc. Nemějte zavřené oči. Zkusím zavřít oči. Třetí věc. Nedejte se napálit. Pane, vpravo, hovno, u vaší nohy. Tam. Už nikde. Čtvrtá věc. Vyberte správnou cestu. Nejlepší cesta asi bude tady. Pátá věc. Neujišťujte se, jestli je to opravdu laser. To je opravdu laser? Naschledanou a těšte se na další díl.